Krátce k vyhodnocení žetonu shromažďování moci. Žetony shromažďování moci logicky slouží k získání moci. Pokud v nějaké oblasti máte žeton získání moci, tak za každou takovou oblast si vezmete jeden žeton moci. Pokud na herním plánu je ještě nějaká korunka přitištěná, třeba zde, tak dostanete ještě jeden žeton moci navíc. Žetony moci, které jsou s hvězdičkou, to znamená speciální žetony moci, tak ty slouží i k verbování jednotek. Můžete se rozhodnout, zda použijete tenhle žeton moci k zhromáždění moci, anebo pokud je umístěný na nějakém území, kde je pevnost nebo hrad, třeba zde, tak můžete verbovat pomocí stejných pravidel, které jsem vysvětloval u vyhodnocení karet západozemí u karty verbování. V tomto kole se vyhodnocuje i žeton získání půjčky z banky Bravosu, který je námořní, jde umístit pouze na vodu tím pádem. A také se v tomto kole vyhodnocuje speciální žeton rozkazu pro vazaly. Jsou to, má taky symbol malinké korunky a je to žeton verbování. Vazalové mají speciální dva žetony. Jeden žeton je kombinovaný plundrování nebo podpora a druhý je kombinovaný obrana plus verbování. Ve fázi vyhodnocování rozkazů plundrování se můžete rozhodnout, zda chcete opravdu vyhodnotit plundrování, anebo necháte zde žeton podpory, který je využít při podporování armád v útoku nebo v obraně. Vysvětlíme ve videu s bitvami. A tenhle teda po celou dobu statický až do fáze vyhodnocení žetonů shromáždění moci. Takže tam se nemusíte rozhodovat, jestli ho použít na něco nebo na něco jiného.